товарищи и друзья, 5 марта в 9 часов 50 минут вечера после тяжелой болезни скончался председатель Совета министров Союза СССР и секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза Иосиф Виссарионович Сталин. 12 часов. Обнажив головы, застыли в скорбном молчании. В сердцах миллионов людей острой болью отозвалась горестная весть. В эти скорбные дни все народы нашей страны еще теснее сплачиваются в великой братской семье под испытанным руководством Коммунистической партии, созданной и воспитанной Лениным и Сталиным. По всему миру разнеслась скорбная весть. Слушают ее сыны великого китайского народа, вглядываются в черты дорогого лица. Долетела скорбная весть и до окопов в Корее. В трауре Варшава. Реют траурные полотнища над улицами Праги. Неугасимую любовь, глубокую скорбь выражал в эти дни народ Чехословакии. Словацкой республики Клемент Готвальд. Ни днем, ни ночью не замирает мерное, как накат морских волн, движение на улицах, примыкающих к Дому Союзов. Идут маршалы, генералы, офицеры, чтобы возложить венки на гроб генералиссимуса Сталина, величайшего из полководцев мира. Представители героической советской армии несут почетный караул у гроба творца нашей бессмертной ратной славы.
наш учитель и вождь, наш дорогой друг, родной товарищ Сталин. Dne 14. března 1953 v 11 hodin dopoledne zemřel Klement Gottwald. Podruhé v tomto smutném předjaří bylo těžce zasaženo srdce naší země. Druhá nejdražší tvář navždy znehybněla v černých rámech smutečných vydání. Nádvoří přišla kdysi přivítat šťastná republika prvního prezidenta své krve. Teď se tu u něho schází v myšlenkách znovu. I ve smutku silná pětiléty, ve kterých určoval směr jejich cest. V noci i ve dne jdou španělským sálem stichlé zástupy. Muži i ženy. I děti. Dobře se dívej, mládí naší země. Dívejte se dobře, děti naše. Až vyrostete, dozvíte se jméno tohoto velkého mrtvého a budete slýchat i číst o jeho hrdinském životě. Až budete starší, budete ho objevovat a poznávat. Budete čerpat vítěznou pravdu z jeho knih a přísahat věrnost jeho odkazu. Dívej se, malý, aby si jednou po létech uprostřed nádherného života a tvořivé práce mohl s čistým svědomím říci: soudruhu Gottwalde, dobře jsem se díval. Jděte, synové lidu, pevně držte své zbraně, jistě veďte stroje. Buďte prudcí jako jarní řeky, buďte tvrdí jako železobeton přehrad. Takový, jakými vás chtěl mít on. Nekonečná by byla cesta smutečního konduktu, kdyby se zastavil všude, kde je trvale zapsána památka hospodáře a budovatele. Na Švermově mostě se s ním loučí nová Praha, která v budoucích letech rozkvete do krásy podle jeho plánu.
Přísaháme ti, soudru Gottwalde, že zvýšíme socialistické zoutěžení, zvýšíme produktivitu práce, posílíme obrany schopnost naší země a ve spojení se světovým táborem obránců míru všechny úklady proti míru zmaříme, mír uhájíme. Přísaháme ti, soudru Gottwalde, že nikdy nezradíme pevné a věrné přátelství a spojenectví se Sovětským svazem, naším osvoboditelem, velikou zemí Lenina a Stalina, záštitou míru a pokroku. Posíláme ti poslední bojovný i soudružský pozdrav. Náš milovaný učiteli, příteli a soudruhu Gottwalde. Čest tvé veliké práci. Sláva tvé nehynoucí památce. Kupředu Československá úderná brigádo, kupředu pod praporem Lenina a Stalina, kupředu za splnění životního cíle soudruha Gottwalda, za vybudování socialismu naší vlasti.